Gut, so. Gut, so, gut, ja. Se podívej. Se podívej, jo, víš? No. Pořádný brd musíš udělat, taky pořádný brdíček. Teď jsi jako ninja. Teď tě vůbec nikdy. Teď se mi to nevím. Vypadá spíš ta špitavku, veď mačí. Ty jo, nebo tlačíme. Teď nevím. Tak Matýsku, co tam děláš? Buď, bav, bav. Ty jo, nevím, co by měl. To je nějaký tlačeníčko velký, jo. Je to tlačení, jo. Tak, pořádně zatlač, tak. Se ti to netýká, vi? No, tak. No, je ti dobře, je tam teplíčko. Škytka nás trápí. Matýsku. Matý. Matýsku. Škytalko. Shh, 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 shh.